Ale když si tě Petřík bral, to jsem netušila, že budeš taková ezobiomatka. Aha. To dítě vám za chvíli přeroste přes hlavu. No musí mít nějaký hranice přeci. Si nebude rozhodovat o všem sám, ne? No. To za nás jednou za čas jedna výchovná nikomu neublížila. A ty nám na to jako nic neřekneš? Já chápu, že chcete pro svoje vnoučata to nejlepší. Rozumím, že nesouzníte s naším přístupem k výchově dětí. Asi máte starost i o mě a o Petra, abychom se kvůli našim volbám v rodičovství netrápili. Máte plný právo to tak všechno cítit. Zkusme se navzájem respektovat. Já vám nebudu vyvracet to vaše přesvědčení a vy mi nebudete vyvracet to moje. Nicméně vy už jste svoje děti vychovali a teď je řada na nás. Rozumím, že s naším přístupem třeba ne vždycky souhlasíte, ale musím vás požádat, abyste ho respektovali. Pokud nebudete, bude mi nejspíš hodně nepříjemný sem jezdit a výdat se s váma. No, musela bych zvážit určitá omezení našich setkávání. Díky, že to respektujete. Je možné, že prarodiče budou vaše vymezení si jasných hranic brát jako drzost nebo aroganci. Je to běžné, protože oni jako děti nejspíš neměli šanci si svoje hranice uhájit. Klidně to s nimi věcně komunikujme. Rozumím, že vás teď překvapuje, že si takhle hlídám svoje hranice. Dřív jsem to neuměla, ale pro svoje dítě si přeju, aby to umělo. Proto mu chci dávat příklad nastavení a komunikace jasných hranic. Věcně a bez zbytečných negativních emocí. Díky, že to budete respektovat. Je možné a bývá to obvyklé, že prarodiče reagují dotčeně nebo ublíženě. Nadále můžeme potvrzovat jejich emoce. Je dobré si připomínat, že když se dospělý chová emocionálně nezralé, tedy v principu jako dítě, což znamená, že nedokáže regulovat své emoce, uráží se, slovně útočí, snaží se v uvozovkách vyhrát, nerespektuje naše hranice, vydírá nás nebo vyhrožuje a my nechceme přímo ukončit vztah s ním, tak je dobré komunikovat s ním v principu jako s dítětem. Tedy znovu, potvrzovat emoce, zbytečně nevysvětlovat, pokud nevnímám, že skutečně naslouchají, ale neustupovat tam, kde skutečně ustupovat nechci. Tím dáváme našim dětem cennou lekci v sebehodnotě, v sebeúctě a ochraně našich hranic, kterou můžou pozorovat a zvnitřnit si tak totéž.